99% fanoušků o tomhle vůbec nemá tušení. Pohár pro mistra světa byl kdysi ukraden a zloději nakonec museli doslova prosit FIFA, aby si pro něj přijela zpátky. A všechno kvůli tomuhle kufru Louis Vuitton. Pohár pro vítěze mistrovství světa je vyrobený z 18karátového zlata a jeho hodnota se odhaduje na více než 20 milionů dolarů. V roce 1966 byl pohár ukraden při veřejné výstavě v Anglii, ale taková chyba se už nikdy znovu nestane. Když se podíváš na tenhle kufr Louis Vuitton, možná si řekneš, že je to jen další luxusní doplněk, ale ve skutečnosti je vyrobený ze superodolného titanu a hrany jsou vystužené pravou hovězí kůží. Zámek i všech 6 západek jsou z rutenia, jednoho z nejvzácnějších kovů na zemi. Dokonce vyzvali ty nejlepší světové specialisty na otevírání zámků, aby se ho pokusili otevřít, a nikomu z nich se to nepodařilo. To znamená, že ho neotevřeš žádným trikem a nedostaneš se do něj ani s ručním granátem.